Dobrý večer. Už v noci na zítřek začne Českou republiku od západu ovlivňovat vlnící se frontální rozhraní. Musíme počítat s tím, že oblačnosti i srážek bude přibývat. A takhle to vypadalo dnes po ránu na horských meteorologických stanicích s výškou sněhové pokrývky. Velký Javor na Šumavě, německá strana Šumavy 20 cm sněhu, podobně na hřebenech Krkonoš, Labská Bouda 20, Luční Bouda okolo 10 cm vysoká sněhová pokrývka. Takhle vypadala oblačnost dnes, méně jí bylo především na severu a severozápadě České republiky. Na jih už část zasahovala oblačnost související možná s tím vlnícím se frontálním rozhraním a pak se tady také tvořila vlnová oblačnost související s jeho západním prouděním, které se právě přes Alpy a přes Šumavu dostávalo do České republiky. Takhle vypadaly teploty, pohybovaly se nejčastěji v okolí 10 stupňů Celsia. Výraznější srážky můžeme očekávat až v průběhu noci na zítřek, a to především na západě Čech, ale nebude toho mnoho. Ostatně uvidíte, jak to s nimi bude vypadat na detailním výpočtu numerického modelu. Tady pohled na Družici, respektive z Družice na zemský povrch a oblačnost, která se zdržuje nad evropským kontinentem. Vlnící se frontální rozhraní se od západu přes nás bude přesouvat směrem na východ až severovýchod a bude přinášet, jak už jsem naznačila, velkou oblačnost a také srážky. A tady je vidět, že ještě pro zítřek by mělo vydržet teplejší jihozápadní proudění a to bude znamenat, že odpolední teploty se budou pohybovat ještě relativně příjemně vysoko. V dalších dnech se potom budou snižovat. A teď zdobovaný detailní numerický model, který ukáže, jak komplikovaná bude oblačnost a také srážky. Začne to na západě, další srážky se potom objeví i na severu České republiky. Výraznější by pak zítra v průběhu dne měly být především na Moravě a také ve Slezsku v horských oblastech. Beskyd tam může padat sníh, nebo respektive bude padat sníh a srážkové ohrny tam můžou být klidně i 20 cm. Jinak teploty nejčastěji v okolí 10 stupňů Celsia. V noci relativně teplo, ráno dnes byly teploty kolem nuly nebo slabě pod nulou, zítra 7 až 3 stupně Celsia. Postupné přibývání oblačnosti místy s deštěm. V Čechách se srážky tedy budou vyskytovat místy, jinde jen ojediněle. Jeho západní vítr 2 až 6 metrů za sekundu, na horách 5 až 10, s nárazy mezi 15 až 20 metry za sekundu. Zítra přes den očekávejme odpolední teploty mezi 8 až 12 stupni Celsia, na horách bude okolo 5 stupňů. Čekejme převládající oblačnost, zataženo především na východě se častěji než jinde budou vyskytovat srážky, může tam spadnout až 8 mm. To sněžení se potom v Beskydech objeví v dalších dnech s ochlazením, které nás po přechodu té zvlněné studené fronty čeká. Tedy v Čechách zpočátku místy, později jen ojedinělé srážky, no a stále silný vítr na horách, na severních pohraničních horách s nárazy okolo 15 metrů za sekundu. Bio jednička, jen mírná zátěž, no a tím termínem, kdyby mělo začít postupně opět na horách sněžit, bude pondělí. Od 900 metrů nad mořem budou srážky přecházet ve sněhové. Více jich očekávejme v pondělí na východě České republiky, tam zataženo s deštěm, případně tedy se sněžením. V Čechách už proměnlivější oblačnost s přeháňkami. Teploty odpoledne 5 až 9 stupňů Celsia. V úterý čekejme stále ještě především na východě velkou oblačnost s deštěm, popřípadě se sněžením. V Čechách už opět proměnlivější oblačnost a srážky jen ojediněle. Četnější budou především na severu České republiky a už v polohách nad 500 metrů nad mořem se bude jednat o sněžení. Nejvyšší odpolední teploty 3 až 7 stupňů Celsia. Po ránu mohou při vyjasnění především v Čechách klesat teploty až k minus 3 stupňům. Tady je vidět, že ve středu bude sice od západu přibývat oblačnosti, ale zatím bez srážek. Další zvětšená oblačnost nás potom čeká ve čtvrtek a v pátek, kdy se odpolední teploty budou pohybovat mezi 6 až 10 stupni Celsia. Žádná výrazná změna, pravděpodobně ani příští víkend. Tak to je počasí pro tuto chvíli. Dobrý večer.